potáhne, se podívám, co ještě napíšou. Počkej, já zrovna natáčím. Máme 4 režimy klávesnice. Ano. Poslední režim je tady ta stará legacy klávesnice a když Jasně. se legacy klávesnice zapnou, tak když nastavení, změnit nastavení počítače. Ano. Řekl bych, že Teď jsem fakt rád, že si to nahrávám, protože už jsem úplně někde v čudu. počítač a zařízení, Jasně, klasická sekce psaní. Psaní, ano. A tady je přidat klávesnici se standardním rozložením jako možnost dotykové klávesnice a toto musí být zapnuté na... Dobře, dobře, tak mám zapnuto, jdeme dál. Máš zapnuto a výsledkem je to, že tady máš místo 3 klávesnic 4. Jasně. A ty si říkáš, že jich máme 8 nebo kolik? 4. No a tam je, a teď je... Když chceš napsat. Jak se přepíná International English? Normálně to je normální English, nebo to nějaká, co to znamená International English? Víceméně je to English. A přepíná se to... Protože víceméně, ty vole, tak ty si myslíš, Není že... to britská English a není to ani třeba hongkongská English. Jako já jsem myslel, že trošku smrdíš vývojem, jako ve smyslu, jako, že co to a tam žádný jako, že přibližně jako... Short jazyk a datum a čas a země a jazyk. Jasný, tak a on mi říkal, že když má, ukazoval mi to, já jsem to zapomněl, že když má českou češtinu, tak má kverc nebo kverty? Když má, defaultně má kverc. Kverc. Když máš English, tak máš co? Když máš English, tak má defaulty kverty. No a on měl furt to samý, já nevím, jestli měl furt kverc nebo furt kverty, ale ptal se mě, jak může vyrobit právě to druhý. A čím se to přepíná? Tady jsou ještě možnosti. A tady jo. Jo, ještě jsem si to nahrál. Příště si to nahraješ lepším ještě devicem. Rozhodně, to máš pravdu, že to má sakra lepší kameru, tak já si to nahraju, já mu to nahraju jako privátní video na YouTube a pak tobě a jemu pošlu link. Děkuji ti, jsem to je autor.